Hezký den, vážení diváci. Těší mě, že jste si našli čas na sledování aktuálních zpráv ze Strakonicka. Na úvod se podívejme na jejich stručný přehled. Strakoničtí středoškoláci triumfovali při soutěži mladých programátorů. Tattoo Jam už po desáté přivítal vyznavače piercingu a tetování z celé země. Volejbalisté TJČ ze Strakonice v krajském přeboru skončili na čtvrtém místě. Nová a hlavně drahá povinnost vznikla městům, jako jsou Strakonice. Musí totiž zpracovávat podklady k územním plánům všech obcí z větší části bývalého okresu. Strakonickou městskou kasu to bude každý rok stát několik set tisíc korun. Starosta Pavel Vondris proto chce prostřednictvím Svazu měst a obcí České republiky dosáhnout potřebné změny v legislativě. Celkem 68 měst, městysů a obcí spadá pod město Strakonice. Za ně za všechny musí Strakonický úřad bez nároku na proplacení nákladů zpracovávat základní podklady pro územní plán. Materiály přitom dříve zpracovával okresní úřad, kterému peníze na tuto činnost v plné výši poskytoval stát. Následovalo několikaleté období, kdy zmíněnou činností nebyl pověřen nikdo, ale v posledních dvou letech zákon přisoudil agendu pověřeným obcím třetího typu, což jsou například právě Strakonice. Pro město Strakonice to bude bohužel znamenat každoročně se opakující náklad v řádech 100 tisíc korun, které budou náš rozpočet zatěžovat, aniž ze státního rozpočtu dostaneme na to finanční prostředky. Přitom se nejedná o žádné samosprávné aktivity města, ale skutečně o výkon státní správy, takže tady si myslím, že by to skutečně měl naplno ze 100% hradit stát. Město dokázalo na zpracování dat sehnat firmu, které zaplatí necelého čtvrt milionu korun. Nabídky ve výběrovém řízení však dosahovaly až 1 milion korun. Pořídit se bude muset také nový software. Město se pokusí získat 50% dotaci od krajského úřadu, což je maximální výše možné podpory. Starosta Pavel Vondris proto hledá cestu, jak dosáhnout nápravy. Netýká se to jenom našeho města, týká se to, jak už jsem předeslal, všech měst takzvaných pověřených obcí třetího typu, takže budu v tomhle směru iniciovat jednání na Svazu města obcí, abychom se pokusili při jednání s příslušnými ministerstvy dosáhnout úpravy legislativy tak, aby to nebyla zátěž, která nás zatěžuje a nedostáváme přitom na to potřebné finanční prostředky. Výkupy pozemku u budoucího severního dopravního půloblouku pokračují. Městu Strakonice se již z 10 000 metrů čtverečních plochy podařilo vykoupit 70%. Zatímco město kupuje stavební pozemky určené pro parkoviště či chodníky, výkup související s pozemky na vybudování samotného obchvatu realizuje Ředitelství silnic a dálnic České republiky. Cena pozemku v této lokalitě za metr čtvereční je 509 korun. Už do zahájení letošního mezinárodního dudáckého festivalu chce mít město Strakonice předláženou tržnici u kostela svaté Markéty. Podle posledních informací by staré stánky měly z těchto míst zmizet v posledních dubnových dnech. Nové stánky chtějí strakoničtí instalovat koncem léta, nejpozději začátkem podzimu. Na budoucí podobě tržnice v současnosti pracuje odbor rozvoje města. Nezáviděně hodnou brigádu si odpracovali strakoničtí dobrovolní hasiči. V suterénu školky na Šumavské zlikvidovali nepotřebné akumulační nádrže, které vynosili oknem. Původně počítali, že za tuto práci utrží peníze pouze při výkupu železného šrotu. Město je ale překvapilo 50-tisícovou odměnou. Celkem 492 hodin brigády odpracovalo 12 členů zásahového družstva sboru dobrovolných hasičů Strakonice 1 v suterénu mateřské školy Šumavská. 3 týdny tam likvidovali staré akumulační nádrže. Někteří dobrovolní hasiči si kvůli brigádě vzali dovolenou a na místě se během prací střídali. Nápad vzešel z jejich lednové valné hromady, kde zmínili, že si do rozpočtu přivydělávají i sběrem železného šrotu. Takže v únoru přišel starosta s tím, že se bude likvidovat ta výmínková stanice, jestli bychom se jako do toho dali. Jestli bychom na to měli a zkusili ji takhle rozřezat. No, tak to jsme byli podívat, no a kejvli jsme na to a vrhli jsme se na to, udělali jsme to. 2,5 metru vysoké silnostěné nádrže byly plné usazenin a navíc se nacházely v suterénu, ze kterého vede pouze úzké schodiště, nevhodné pro vynášení rozřezaného materiálu. Jako práce to byla dost jako obtížná, protože ta výmínková stanice se nacházela jako pod úrovní země, takže v nejbližšímu oknu to bylo 3,5 metru do výšky. Takže všechny ty věci, rozřezané ty kusy, se musely vynést nebo vytahat tím oknem nahoru. To má jak ta skalná vata, tak
potom i ty rozřezané kusy. Hasiči mravenčí prací ušetřili městu peníze. Dle oceněné nabídky by likvidace od firmy stála 250 000 korun. Vedení Strakonic proto dobrovolným hasičům přispěje ještě 50 000 korunami. Hasičský sbor to zaskočilo. Přemýšlí, zda peníze použije na nákup uniform či jinak. Musíme to rozhodnout, aby jsme to dobře udělali. A pak tady máme taky dva historické prapory, které bychom chtěli opravit. Protože náš sbor vznikl v roku 1874, takže 2014 oslavíme 140 let. Také letos se budou ve Strakonicích konat farmářské trhy, které si při svém premiérovém ročníku u veřejnosti získaly velkou oblibu. Úvodním termínem akce, pro něž je vyčleněno první nádvoří Strakonického hradu, bude sobota 21. dubna. Farmářské trhy se budou opakovat až do 20. října, téměř vždy každou sudou sobotu. V zimě hlásili všechny psí útulky v republice plnou obsazenost. S příchodem jara jsme se podívali do toho Strakonického, abychom zjistili současnou situaci. Po zvládnutí zimního náporu totiž začíná sezóna častějších vycházek z pejsky, takže nedobrovolný pobyt v útulku již na vlastní kůži zažili první zatoulaní čtyřnožci. Současný stav ve Strakonickém psím útulku je podle slov vedoucí Alexandry Autorské ideální. Počátkem dubna se zde starali o 18 psů, přičemž na tzv. Velkém psinci s 20-místnou kapacitou bylo ubytováno 10 psů a v malých kotcích, kterých je 10, byla obsazenost také poloviční. Krizový stav ze zimního období, kdy útulek praskal ve švech, pominul. Zvládlo se to dobře, s vypětím sil, ale podařilo se nám prostě ustát stav. Nemuseli jsme dávat dva psy do jednoho kotce a během toho jara se nám podařilo vlastně téměř polovičku pejsku dát do adopce. Takže současný stav je, dalo by se říct, uspokojivý. Vrásky na čele už ale vedení útulku přidělávají první jarní vycházky. Zatoulaní psy z nich začaly navyšovat obsazenost karantény. Z 5 míst bylo v době natáčení volné pouze jediné. S příchodem hezkého počasí se zde zkrátka budou muset postarat nejen o odložené chlupáče, ale také o více zaběhnutých čtyřnohých miláčků. Určitě pozorujeme to už od minulého víkendu, kdy prostě karanténa je opravdu plná. Musíme teda přehazovat psy, jak se dá, ale naštěstí polovinu těch pejsků, co byly v karanténě, si vezvedli původní majitelé, takže to bylo opravdu jenom nešťastný zaběhnutí, kdy je teda paničko je opravdu hned scháněli. No ale ta druhá polovina, ta nám tady zůstala, jo, takže říkám, v karanténě je momentálně 4 pejsci a čekáme, co bude dál. Strakonický dům kultury hostil krajskou přehlídku školních dětských pěveckých sborů. Před odbornou porotou vystoupili mladí zpěváci z Volině, Sušice, Písku, Českých Budějovic, Českého Krumlova, Dačic, Borovan a Strakonic. Do celostátního kola postoupil českobudějovický sbor Da Capo. Domácí Fere Angeli, kteří působí při základní umělecké škole Strakonice, byli porotou nominováni jako náhradníci. Velkého úspěchu dosáhli mladí programátoři ze Strakonic. Studenti z vyšší odborné školy, střední průmyslové školy a střední odborné školy řemesel a služeb Strakonice totiž nedávno zcela ovládli tradiční celostátní soutěž v programování CNC obráběcích strojů. Středoškolské klání, které se tentokrát konalo v Olomouci, bylo rozděleno do dvou skupin, na kategorii ručního programování a kategorii programování v CAM systému. Více než 50 studentů z České republiky měla za úkol podle přiložené dokumentace vytvořit řídící program. Druhou část soutěže tvořil vědomostní test z oblasti technologie obrábění. 4 strakonických studentů si přitom vedla skvěle. V kategorii ručního programování zvítězil Ladislav Kliment a jeho spolužák Michal Kubec byl druhý. Druhou kategorii pak ovládl Jan Kavka, zatímco Liboru Leškovi patřila třetí příčka. Strakoničtí reprezentanti navíc vyhráli soutěže družstev, a to jak v obou disciplínách, tak i absolutně. Takže tenhle výsledek určitě dokázal, že naši studenti umí perfektně programovat a tyto znalosti se budou hodit v dalším profesním životě, protože programování CNC strojů je vlastně dneska součástí veškerého obrábění ve strojírenství a převážná část firem, které se dneska strojírenství zabývají, už má CNC stroje a potřebuje programátory. Velkou budoucnost v tomto oboru si uvědomují i samotní studenti. Například jeden z vítězů soutěže Jan Kavka řekl, že ví, že takových lidí je stále nedostatek, což mu ostatně potvrdil i jeho otec, který obráběcí stroje programuje v zaměstnání. Ty programátoři prostě teď nejsou, takže vlastně je to skoro určitě jistá práce, která by se měla dát sehnat v příštích letech.
Získat znalosti v tomto oboru však nelze ze dne na den. S tím souhlasí i další úspěšný středoškolák ze Strakonic Ladislav Kliment. Pochopení toho programu není jednoduchá záležitost, trvalo mi to asi půl roku, než jsem pochopil, jak ten program pracuje. Galerii pod širým nebem hodlá v brzké době otevřít skupina mladých lidí pod neformálním názvem Jsme Strakonice, která se zabývá různými kulturními a sportovními aktivitami. Město Strakonice jí k tomuto účelu zdarma propůjčilo zeď v Želivského ulici u Euroškoly. První výstava na téma Černobílá fotografie a můj prostor by měla být zahájena již v sobotu 5. května. Pokud chcete, aby se v galerii pod širým nebem objevily i vaše snímky, můžete je organizátorům k posouzení zaslat na mailovou adresu artwallstrakonice@email.cz. Tisícovka návštěvníků, 35 tetovacích studií a doprovodný program, který se hned tak někde nevidí. Takový byl letošní již 10. Tattoo Jam, který se 7. dubna konal ve Strakonicích. Strakonický dům kultury jakoby se první dubnovou sobotu proměnil v obrovský lidský úl. Vedle hemžení stovek vyznavačů tetování a piercingu tuto iluzi ještě podporoval celé hodiny neutichající bzukot tetovacích strojků, které na více či méně potetovaných tělech žen i mužů vytvářely další obrazce. Navíc nechyběl ani prodej odborné literatury, triček a piercingových šperků či velkoplošná projekce z mezinárodních tattoo festivalů. Přitom začátky této akce byly skromné. Začali jsme vlastně v Rokáči na Křemelce. Místní tattoo klub to jakoby vymyslel a kapacita toho rokového klubu byla opravdu malinká. Vůbec kluci z tattoo klubu nepočítali s tím, že prostě zájem bude tak obrovský. Takže to začali dělat ve spolupráci s městským kulturním střediskem. Celodenní práci tatérů doplňoval kulturní program, jenž nabídl zejména vystoupení několika hudebních skupin. A pak už se ke slovu dostala odborná porota, která v několika kategoriích posuzovala konečná díla výtvarníků, jejichž plátnem je lidská kůže. Vrcholem 10. Tattoo Jamu byla ovšem nová show legendárního pražského tetovacího studia Hell. Jehož heslem je, že svou práci dělá s radostí a pro radost. A je tu sport. Rallycrossař Roman Častoral, o kterém jsme minulý týden přinesli reportáž, zahájil svou sezónu úspěšně. Při svém prvním letošním závodu v Anglii obsadil celkové 2. místo a získal tak 17 cenných bodů. Častoralův velikonoční start v Anglii byl obtížný, zejména kvůli deštivému počasí. Ale katovickému šampionovi se dařilo hned od první rozjížky, kterou vyhrál. O víkendu 20. a 21. dubna se Častoral představí na trati v rakouském Melkun na mistrovství České republiky a Rakouska. Střídavě se v právě skončené sezóně dařilo volejbalistům TJČ ze Strakonice. Výsledkem je 4. příčka v krajském přeboru 1. 9 vítězství, 7 porážek a 25 mistrovských bodů. Taková je konečná bilance strakonických volejbalistů v dalším ročníku jeho české soutěže. To však tentokrát stačilo jen na obhajobu loňského 4. místa. Tým kolem kapitána a hrajícího trenéra Václava Svacha i přes určitá zaváhání dosáhl několika velmi dobrých výsledků, jenže konečné účtování výrazně ovlivnila nepříjemná událost v závěru soutěže. Bohužel zranil se nám klíčový hráč 5 utkání před koncem, Marek Mika, a to se na našem herním projevu a hlavně na výsledkách projevilo. Podle Václava Svacha byl letošní krajský přebor velmi vyrovnaný. Strakonice se mohly spolehnout na kvalitní bloky, dobrou nahrávku, stejně jako hru středem. Rezervy jsou ještě na příjmu a při některých zápasech měli strakoničtí problémy se hrou v poli. Naopak k dalším pozitivům patřil stabilizovaný kádr.
Přesto kapitán Svach nemůže zcela vyloučit ani možnost, že se Strakonice do dalšího ročníku krajského přeboru 1 nepřihlásí. Teoreticky to možné je, tam několik variant. Já pevně věřím, že se to podaří udržet. Pakliže by se nepodařilo udržet tuto KP1, tak bychom přemýšleli o nižší soutěži s tím, že bychom chtěli zapojit mladé hráče, kteří trénují a kteří mají perspektivu. Ať už to zúčastí prvního celku strakonických volejbalistů v krajském přeboru dopadne jakkoliv, jisté je, že hráčům této generace vyrůstají zdatní následovníci. Společné tréninky například absolvuje asi 20 dívek a chlapců dorosteneckého věku. Další skupina mladých volejbalistů patří ještě do žákovské kategorie. Potom máme samozřejmě ještě nejmladší, tam je to někde kolem 5., 6., 7. třídy, se kterými jsme začali v září. Tam máme kolem 25 dětí a jejich tréninky, trenéři, kteří se o ně starají, si myslím, že se o ně starají velmi dobře a postupně samozřejmě se zlepšují. Zpravodajství ze Strakonicka končí. Mějte se hezky a u televizních obrazovek opět na viděnou.